Zdravíčko, budeme stavět. To je úžasné Lego. Půjdeme pozvolna na to. Tohle teda je to, jak by měl vypadat finální výsledek. A tohle to je váza, kterou jsem si k tomu pořídila. To je velikánská krabice, to je, jsem strašně zvědavá. Nevím, jak otevřít krabici. Já už jsem zklamala na začátku. Já ukážu zadní stranu, teda než to otevřu. Takhle to vypadá. Takový krásný kytičky. Jsem ještě nikdy neviděla takhle, jakože v papíru, že to je, to znám vždycky jenom v igelitu. Když to nově Lego dává jako do papíru, jakože eco-friendly. Už přišel koťourek, pojď si ukázat. Pojď si ukázat na kameru. Ahoj. Chápete to, jak si to zvíře lehá? Máme tady 3 druhy květin. Můžeme si vybrat, každý tam asi bude několik. Já jsem dala tu krabici sem. Tak co dáme jako první? Tady se mi líbí možná nejvíc z nich, tak zkusíme tohleto. Tím dám tohleto trošku stranou. Potřebujeme pytlíčky 3 a 4. 4krát je tam taky, to tak vůbec nevím počítat, protože vůbec mě neposlouchejte, já vůbec nevím, co říkám. Tohleto si vysypu tady. Já čekám, kde mi ten kocour do toho skočí ještě znova. Tak, potřebuju jeden tenhleten. A jeden tenhleten. To já si musím nějak to, ať pořád vidíte i na mě, protože já se tady k tomu zase jinak skloním. Přesně tak, jak to dělám teď. Wait, what? Já to mám strčit jako jak moc do toho to mám strčit? To strčit tak, abych to ještě vyndala. A je tady. Lidičky je zase tady. No tady je to takhle, já to můžu dát už konec. A teď potřebuju co? To tam taky nasadím na to. Jo, a tohle to už je jako napevno. A teď potřebuju malej hnědý pidížvík a pak malej bílej pidížvík. A tohleto dám jakože sem. A to mám nějak šoupnout do toho. Ještě dneska byla jako na nechtech, jo. Ještě vám ukážu své nechty, to vás určitě hrozně zajímá. Předpokládám, že tak to mám udělat. Ne, já jsem to tam dala špatně, Jo, já je dám, já zaháknu tady za to zelený. Už to chápu. Ono to má být tak našišato. Jdeme dávat lístečky, koukejte, lístečky. Já prostě úplně miluju ty Lego květiny. Padá to správně? Padá to asi správně. Jo, 7krát a budu prodlužovat stonek. Jakože aspoň nikdy nezvadnou a nemusí se zalejvat, to je přesně ta výhoda. Kdybyste věděli, kolik já už jsem zabila květin za svůj život. Já jsem normálně květinový masový vrah. Já prostě jsem úplně marná, mě jako umře i kaktus. True story. Tak a teďko. To je jeden. Tak, poslední tady ten kousíček. No, lístky a teďko další 3 takový. Lísteček a druhý lísteček a koukejte, mám první kytičku. To je krásný, že? Dáme to do té vázičky. Hej, a úplně to sedí úplně krásně, jakože chvilkou. To mám radost. Tak jo, a jedeme od znova. Teď už to bude úplně rychlovka, protože už přesně vím, co dělat. Koukejte, jak už to vypadá z té vázičce. Mám úplně radost i z té vázičky, že to jsem fakt koupila moc pěknou. Poslední tahle kytička a půjdeme na další variantu. Ale už máme 4 kytičky v tom. A můžeme jít na další kytičky. Jaký dáme teď? Tyhle jsou takový podobný, tak se necháme nakonec, budeme dělat tady ty, co jsou trošku odlišný. Tak a teď potřebuju který? Tyhle ne, to jsou špatný. Podobný, ale jiný trochu. Ne, pozor, já musím nachystat, tak nic, pardon. Měla jsem tu správnou, takže tyhle a na ty musím dát nahoru tady ty malý ňapičky. Teď jsem to otočila. Tak, a tohle to tam jenom prostě nasadím jakože jakkoliv. Já se vždycky bojím, že to tam nějak natvrdo nasadím a že už to pak nesundám, kdybych to náhodou měla blbě. A teď se tam tomu teda moc nechce? A už. Hej, jak to tam má? Jo, to pasuje ze spoda, to je otočen. Tady je na to i znak. Já to nechápu, jak to tam má patřit, tohleto. Hej, já to vůbec tomu nerozumím, jak to tam má. Jsem poprvé jako za celou dobu, co to tady stavím, jsem úplně zasekla. Najednou se to tam zacvaklo. Ale vůbec nevím proč, tak to budu taky dál zkoušet i na druhé straně a ono se to tam pak nějak fakne. Aha, je to tam. Tak a tohle to by mělo být, jo, takhle.
I ta první kytička je prostě nejpomalejší, pak to půjde. A teďko přijde na řadu kvíteček. Ten druhý malý kousek vypadá úplně stejně. Hej, to vypadá úplně totožně, já tomu nevěřím, že to jsou dva odlišný kousky. Oni mají být asi jakože na dvě různé strany. Jakože tady jsou dva vykouslí sem a tady jsou dva vykouslí na druhou stranu. I guess. Zkusíme to, uvidíme, co to udělá. A teď to je zase jakože obráceně. Jo, je to obráceně. Ne, já tam musím ještě tyhle ty 4, dobře, to dává větší smysl i hned. Vidíte moji skvostnou prostorovou představivost v praxi. Tak a teď tam takhle otočený a tenhle ten přijde sem. Ty kráso, ale musím říct, že ta minula, že ta byla teda jako o něco snazší. Hele, já si myslím, že to dělám správně. Jsem měla nějaký pochybnostky, ale teď už se to tváří, že to vypadá dobře. Tohle to zase přijde pro změnu sem. Ty bláho, ale tak to mi dává zabrat tahle ta kytička. To mi trvá jak ty 4 předtím. A teď jdu dělat stonek. Tak do toho vrazíme zub. To je jako trn asi, ty kráso, to je vymakan. Tak a teďko 9, hej, to bude ještě vyšší než ta předtím. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teď na to teda zapojím toto. No, koukejte, máme další typ kytičky. To je super. A fakt je o něco vyšší, ale tak to bude fakt krásná kytice, že si nebudou tak překážet, no. A to moc hezky. Tady tu teda nemám tak zapamatovanou, jak tu minule. Tu jsem hned jako po prvním docela už jako věděla. Kytička, kytimiti. Máme další. Je tak krásná. Ukážu vám zase celou vázičku, ať to vidíte. No. Parádní to je. Já to úplně miluju. No už to začíná. Teď se začne třepat kamera, jsem o tom mluvila na začátku. Ale můj milovaný kocourek se začal umývat. A prostě bohužel jako můj setup je unstable. A ve chvíli, kdy ten čičiňáček se umývá, tak se prostě třepe celá ta moje konstrukce tady, bohužel. No tak tady už skončila hygiena, jde zase spinkat, tak se to třeba přestane třepat. Hej, já to zase dělám u těla. Já už fakt nevím, abych si měla dát normálně obojek s elektrickýma šokama, že vždycky, když přiblížím moc ruce k tělu, tak začnu třepat normálně. Ještě vám ukážu kytičku. Vidíte, kytička krásná. A máme stoneček, za něj jenom dáme kytičku. Dám jí pěkně do vázičky, hele. The next day. A tohle to jsou oni, tohle to jsou ty poslední, co nám chybí. Ještě pro začátek můžu ukázat, kde jsme včera skončili, jaká je současná situace. Tohle to jsou kytičky, co máme. Máme 2 typy, máme tyhle ty. A pak máme tyhle, ty jsou takový jakože uzavřené. Prostě. A já si myslím, že tyhle ty budou o něco komplikovanější, než byly ty minule, protože tam jsou vlastně 2 typy. Jsou tam ty kytičky a zároveň tam jsou tyhle ty, já nevím, co to přesně má být, jakože takové prostě trst trávy. To musí ještě rozhodnout. Tady jsou ještě ke každému dokonce 2 pytlíčky, takže to je úplně jako... Tak, tady vystisknu další pytlíček. A tam jsou taky 2, tady je hodně pytlíčků. Včera jsem stavila ty druhý těch růží, tak to bylo úplně jedno, že to mám smíchan dohromady, tak doufám, že teď mi to nebude nějak vadit tady v mém snažení. Tak, to tady mám všechno krásně rozsypaný. Tak, první spojím tyhle ty 2. Teď na to budu dávat ty bílý asi. Tak já to udělám 4krát. Budu se tvářit, že vím, co dělám. 3 a ještě 1. Já už jsem zase tady komentátor záruba na Lego. Kde je ten poslední? Neříkejte mi, že už teďko je tady ten moment, kdy budu mít pocit, že mě to chybí, abych zjistila, že mě nic nechybí. Blaho, já ho fakt nevidím. Možná jsem to neměla dělat tolikrát. Tady je, jenom jsem slepá. Teď mám teda 4. A musím na ně nahoru nacvakat ty bílý. Jo, já ty bílý budu cvakat na tyhle ty. A tady ty už můžu dávat klidně do toho. Já ještě tady ukážu. Mám takhle už tu kytici. A teď tam budu moct do toho dávat ještě teda tyhle ty, jako. No tak jdeme teďko poskládat ještě 3 další tyhle ty, než se vrhneme na ty růže.
Tak jo, teď vám ukážu, jak to vypadá. To taky vidíte. Já dělám prostor. Koukejte. Takové... No, musím si s tím nějak ještě pohrát, aby to dávalo smysl, jak to je vedle sebe. Už nás čekají jenom poslední růžičky, to je úplně smutný. To úplně nechce dostavět. Já jsem to včera hrozně chtěla dostavět, ale říkala jsem si, hej, mě to bude líto, že už tam hotový. Musím se udržet a roztáhnout si to na 2 dny. Teď to má být tak a tak. Teď na to nahoru dám další tady to koleno. Tam dám tu věc, co mi předtím spadla na zem. Tak, teď ze strany, to už si pamatuju i ze včera, tam budou trny, to měla i ta jiná růže. A tady je ta druhá růže, zase tady mám všude kočičí chlupy, jak je to prostě možné. Dneska tady ani nemám kocoura u sebe normálně se mě vykašlal, není tady v pelíšku, už na to vůbec nejsem zvyklá, protože tam většinu času. To máme druhý trn. Mě by fakt zajímalo, jak to oni vymýšlí. By fakt každý to Lego bylo prostě trošku jiný. Jakože já tady mám prostě 3 druhy kytiček a každá fakt je jako jinačí a každá je jako, je to zábava to stavět. To nastavím na špičku. Teď tam přijde ta spirálka. Mám ráda spirálky. To vypadá cool. Zatím to ale vůbec nevypadá jako to. Jako květina. Já teď jdu stavět něco jinak, takže to odložím. Ne do obličeje Mizuki, to ne. Ještě je to všechno růžový, já opět miluji růžovou barvu. To je opět ideální pro mě. No to bonsai, to budu muset, já mám ještě tu bonsaiku právě, ale to budu muset opravit, protože já jsem měla na parapetu a můj milovaný kocourek se rozhodl, že k ní přijít a schodit jí. Jako Escape do, no. A tak tohle to teď nějak přidám tady. Počkat, to jsem musela přeskočit nějaký krok. Tohle je nějaký divný. Já mám 4 udělat totiž. Vždycky přijde, že to dělám chviličku a teď koukám, že já už tady dělám 37 minut normálně. Ten čas letí, když se člověk baví. A vždycky, když slyším tohleto, tak se mi vybaví Zlatoslav Lockhart, jak to říká Harry Potterovi. Čas hrozně letí, když se člověk dobře baví. Dobrá. Teď už budu dávat poupátka. Je to cvaknu na to už. 6, 9. 9 těhle a 9 těch červených. Ty bláho, to už ale dobrý pugec. To už to ani nevejde na tu kameru. Kameru zaostří se správně. A vybrala jsem úplně boží vázu, z toho mám fakt taky radost. Tak jo, tak ještě 2 kytičky. A je tady. Pomocník je tady, co? No jo. Kámo, ale tady teďko nemůžeš jako spinkat. On kdyby mohl řekne jako očmí. Kámo, já to uklidím, ať tady můžeš spinkat. Budu si to tady dělat na menším prostoru, jo? Tak máte to i s ketkem. No jsi brouček, ty jsi šťastný, že jsem tě tu nechala, víc. Tak já už vůbec nevím, kde jsem skončila, vážení. On je tak hodnej kocour, to je prostě úplně neuvěřitelný. Hej kámo, zkus ten stream deck, ale mi nespotnout ze stolu. Hej, tak chápete to? Chápete, co ten tady předvádí? Kufíčku, broučku. Nemusíš být ale úplně rozvalený. Já si na tebe dám ten návod aspoň, co? Je ti to jedno, že? No a tohle to je můj život prostě. Teď tam dávám malej černý, no mluvčo, nepomáhá mi to, že mi na těch věcech ležíš. Nebudu ti lhát, trošku mi to jako stěžuje, to stavění, ale neboj se, já si poradím. Rozhodně tě nebudu nutit, že by ses musel pohnout. On se jde umývat. On prostě to není možný. On si jde prostě umývat nohu, to fakt nepochopíte, co on tady předvádí dneska. A pozor, tak kocourek dostává baštu, tak se rozhodl, že už to tady nepotřebuje válet. A few moments later. Tak a je tady. Je tady zas. Chyběl s nám, no, protože jsme si říkali, proč ten kocourek nepřijde. Teď vám tady jenom ukazuje doslova jako zadek na kameru. A už si tady zase lehnu. Si normálně prostě lehnu na ten návod. Chápete to? Kámo, broučku můj. Já si to ale vezmu z letička, si to fakt nepamatuju. Kocourečku, ty jsi rád, že jsi tady, víš? Koukejte, jak on je úplně zlatý. Která jiná četina si necháš ját na packu. Ale jakože prostě... Kupičku, ty šoháš na kytičku. Líbí se ti? Líbí se ti kytička? Tak hele.
finální produkt. Kam pak dáme tu poslední? Já to tady musím nějak hezky naaranžovat. Já vím, že vám tam překáží můj avatar, mě tady zase překáží kocour, jako každý máme něco. Hej, to je fakt mega pěkný a ta váza je úplně super. A přemýšlím, to přijde, že to nejde nějak hezky jako natočit. No tak máme hotovo, máme hotové růžičky. Tady je to úplně už komplet. Máme 3 typy kytiček, jsou tam tyhle takový jako zakuklený, pak jsou tyhle a ty, co jsem dělala dneska, to jsou tyhle a mezi tím je ještě takovýhle nějaký trošku. Takže takhle to, já jsem právě, čekáte, zase ještě oddálím. Tady vidíte, jak tam mám hrozně špatně postavenou klávesnici, aby to nepřekážela a vidíte, jak se mi tady válí kocour. Ale takhle to vypadá, no. Finální produkt. Já jsem i hrozně spokojená s tou vázou. Jo, takže tohle to je final product.